Takže čau lidi, já jsem Duky a já vás vítám u mého nového videa. A dneska si tady vylepšíme tenhle ten můj setup. Takže tady vám ukážu, co tady mám. Mám tady myšku za 200 i s tou podložkou. Random klávesnici, která je úplně k ničemu. A tenhle ten kancelářský notebook, který není vůbec herní a žádný hry taky ani neutáhne. Takže první, co musíme udělat, tak je zbavit se všech tady těchhle z těch věcí, které už vůbec nepotřebuju. Teď tady mám konečně místo. A teď si se můžu domíst své nový věci do svého nového setupu. První věc. Tenhle ten Xbox One. Nekupoval jsem herní počítač, protože na to nemám peníze. A tenhle ten Xbox určitě bude stačit. Jako druhý. Tady mám tenhle ten 27-palcový herní monitor. Jo a nakonec. Tady mám tenhle ten Logitech G920. Jo a ten volant jsem si samozřejmě nemohl koupit bez řadičky. Takže tady už máme náš herní volant a rovnou ho můžeme jít otevřít. Takže co tady máme? Taky random kabely, mě nezajímá. Tak a tady je ten volant. Ještě jsou tam pedály v té krabici. To je těžký. Tady jsou ty pedály. Tři samozřejmě. Nebudu snad mít pedály bez spojky, ne? Teď oddělám tu krabicu a jdem rozbalit monitor. Ten monitor jsem teda rozbalil, ale nenatáčel jsem to, protože jsem neschopný a nedokázal jsem to složit a natáčet to zároveň. Jo? Jinak nebylo tam nic jiného než milion kabelů, nějaký zbytečný návody a právě monitor i se stojanem. Tak, teď už mě zbývá jenom to celý zapojit, což nevím, jak udělám, protože tady mám jenom jednu zásuvku reálně. Přímo tady je ta jedna jediná zásuvka. Musím tam zapojit všecko. Jsem si nakonec říkal, že to vyřeším prodlužkou. Ale jeden kabel je moc krátkej prostě. Tak jo, konečně se mě to povedlo všechno zapojit. Určitě mě to netrvalo půl hodiny. Měl jsem to za 2 minuty úplně bez problému. Žádný problémy s kabelama se zapojováním. Ne, vůbec. No co to je prostě? Co to je? No to zamotaný úplně všude. Toto patří kam? Do tohoto? Nejspíš. A teď nevím, jestli to není o toho Xboxu. Počkej, to ne. Takže teď už to musím jenom celý zapnout. Tak jo, volant už se kalibruje. To znamená, že už je to zapnutý. A tady to máme. Takže jakmile se to načte, tak hned skočíme do nějaký hry. Zkusíme Forzu, Assetto Corsu, Formule, cokoliv. Jenom, ještě jsem přišel na takový menší problém. Já tam mám totiž židlu na kolečkách. Takže, když zmáčknu brzdu, třeba odletím 5000 km dozadu. Celou tou židlou prostě. Takže to ještě bude potřeba trochu vyřešit. Problém s židlou jsem vyřešil tak, že jsem prostě za tu židlu dal úplně tu stejnou, akorát jsem mu otočil na bok. Takže teď už ta přední nebude odjíždět. Takže, my to rovnou jdeme vyzkoušet. Jenom tady rychle dostanou nějakou silnicu. OK. To nikdo neviděl. Ten pot jsem taky rozhodně nespořil. držím to poprvé v ruce, takže to bude určitě tím. Protože noc zrovna prostě. Nevadí, jen to právě. Ale je to mnohem lepší než na ovladači. Počkat, jiná kamera. Zemnitř. Tak a jdem. Je to dobré. To je nenaboural hlavně. Brzda. Zřadit. A jdem. Ještě.
Však tam nebyl. Neviděl jsem ho. I am stupid. Tak jo, já jsem si tady našel nějaký závod, který by mohl být zajímavý. Uvidíme, musím si na to vybrat nějaký auto. Tohle z toho rozmičku neberu asi. Viděl bych to na nějaký Porsche. Yes. GT3 je raso. To bude dobrý. To je dobrá volba určitě. Tak jo, a tady už máme začátek závoda. Tak jo, můžeme jít začít tenhle ten závod. Neberu nic jiného než první místo. Takže, můj první závod na tomhle volantu. Uvidíme, co to dá. Jdem na to. Předejdeš netýpku, má šanci. Jsi taky pryč, tak. Vůbec neumí řídit. Já jo. To jsem si měl podřadit. Ne. To ještě dám. Říkal jsem nic jiného než první místo. Druhej prostě. Ještě jsem udělal asi 8000 chyb prostě. Co to mělo být? Tak jo. Ještě si jdem projet tady ten Nissan GTR a pak možná dám ještě jenom jeden závod. Takže jdeme vyzkoušet. Zkusím tady tuhle vnitřní kameru. A zkusím mají manuální řazení tady. Ne. To se zase nestalo, no? Počkat, zkusíme jinou kameru. OK, dáme s GTRem ještě závod. Počkat. A jdeme vybrat nějaký závod rychle. Tak jo, jdem tady zkusit ještě jeden závod s GTRem. Z nějakého důvodu je v noci, ale tak to mě přece nemůže vadit, ne? Let's go. Nic nevidím, mlha, a tak nevadí. Týpek Aventadoru už nechtěl zbourat, hezky. Doufám, že to byl Aventador. Thank you.
tady se mě vypnulo nahrávání volantu a taky záznam zvuku, takže zbytek videa už jenom záznam ze hry. Jo, let's go, kámo. Aspoň to týpka jsem předěl. Sice to není výhra, ale to nevadí. Takže lidi, tohle je konec dnešního videa. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte zanechat like a odběr a uvidíme se u dalšího videa.